Milí diváci, já vás vítám u dnešního Tabu. Tentokrát bude tématem taková hloupá nemoc jednoho muže, který měl tu odvahu a přišel si s námi do studia povídat o svém problému. Dále vítám pana profesora doktora Luboše Sládka z fakultní nemocnice v Hostinem, který tu bude zastupovat odbornou veřejnost. A já už nyní mohu pozvat muže, kterému tentokrát budeme říkat pan Z. Pane Z, pojďte mezi nás. Posaďte se, dobrý večer. Dobrý večer. Takže o čem si budeme povídat? Já už jsem tady zdržovaně probíral před 2 měsíci. Pojďme k tématu se vrátit zpátky. Já tady mám od profesora starého knihu. Kreténe. No, dovolte. Víte, pane Zeto, nemůžeme hned takhle z hurta na začátku. To je o něčem jiném ten pořad tady. To není jenom urážení se navzájem. Ano, čím déle mluvíte, tím je to jasnější. No to pokud je to jasnější, můžeme pokračovat. Pane Sládku. Já jsem úplně komunistická svině. Ale já se tu nenechám urážet. Já tu měl být jako lékař. Snažte se mít trošku, pane Sládku, smysl pro humor. Nebuďte tak zapšklí. Mně to jako Škodí humor vám připadá, jestli vám to jako humor připadá, mě vůbec. Pane Sládku, je podstatný rozdíl mezi výrokem ty hajzle fašistická nebo ty komunistická svině. Tohle to vůbec nebudu poslouchat, já jsem přijel až z Hostinného, ale Pane Sládku, já vám nebudu ani minutu. Pane Z, to by se mělo vyřešit tohleto s tím panem Sládkem. Podívej se, ty komunistická svině. Ono je to živé vysílání, takže mě nemůžou vypnout. Já